tady Duše křehká alias Zuzka Mač, osoba stojící za vznikem projektu Duše křehká na Facebooku, jakožto facebookové stránky, kde se snažíme o to, aby lidi byli co nejvíce motivovaní k tomu žít kvalitní a uspokojivý život s ohledem na zachování a pěstování duševního zdraví a na řešení nějakých duševních obtíží a trablí pro lidi, co si neví rady. Chtěla bych vám v tomto videu nějak shrnout to, kdo jsem já a kdo je Duše křehká, abyste více pochopili, s kým máte to dočinění. Takže začnu sebou. Já jsem teda Zuzka Mač, olomoucká hudebnice a malířka a také pracovník v sociálních službách v zapsaném spolku iPoradna v Olomouci, kde se snažíme pomáhat našim klientům na jejich cestě k zotavení. Děláme postupné malé kroky k tomu, aby vlastně lidé se učili právě to, co dělá Duše křehká online, a to žít co nejlepší a uspokojivý život a aby mohli s někým řešit nějaká svá trápení a problémy. Duše křehká vznikla v roce 2021 jako naprosto originální projekt, který je založený na heslu od nás pro nás s námi, a to proto, že já jsem peer konzultant. V iPoradně jsem pracovník v sociálních službách peer konzultant, což znamená, že jsem osoba s vlastní zkušeností s duševním onemocněním a na základě vlastního příběhu vlastně se snažím motivovat lidi k tomu, aby reálně na sobě pracovali a dosáhli nějakého uspokojivého stavu a dokázali kvalitně žít i s tou nemocí, kterou případně mají. Tímto bych také chtěla poděkovat všem věrným sledujícím Duše křehké z facebookové stránky za jejich ohlasy a zpětnou vazbu, díky kterým jsem se rozhodla přesunout některé informace z facebookové stránky na jiné platformy, a to na YouTube a na TikTok, tak, aby jsme oslovili více lidí a zotavení bylo více dostupné pro všechny a zároveň, aby jsme bojovali proti předsudkům a stigmatizaci společnosti spojené s nějakými duševními neduhy, protože tyto neduhy se mohou týkat opravdu nás všech. Takže tímto já vás všechny zdravím a loučím se, přeju vám šťastnou cestu na cestě k zotavení. Pamatujte, že malými kroky dojdeme k velkým cílům. Za Duši křehkou se loučí Zuzka Mač. Čau.